první narozený Jihočech roku 2013 dostal od hejtmana Zlatý dukát. Silničáři nakoupí nová auta a postaví skladovací haly na posyp. Stovky lidí z Větří a okolí využívají modernější tělocvičnu. Vítám vás u pokračování magazínu U nás v kraji. Hezký den. Hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola předal dárky rodičům prvního jihočeského miminka roku 2013. Jakub Knitl z Borku u Českých Budějovic se narodil 1. ledna ve 2 hodiny a 17 minut. První letos narozený Jihočech dostal na památku Zlatý dukát. Manželům Janě a Tomáši Knitlovým přinesl první den letošního roku velkou radost. Narodil se jim syn Jakub. Na svět přišel 2 hodiny a 17 minut po půlnoci a stal se prvním jihočeským miminkem roku 2013. Pocit štěstí, nejkrásnější okamžik zatím v životě, který jsem zažila, protože když se vám narodí dítě, to je prostě největší dar. Při slavnostním setkání na Borku prozradila maminka Jana, že se Jakub narodil přesně v termínu. Hejtman Jiří Zimola byl rád, že mohl rodičům pogratulovat. Že jsem mohl předat dárek za Jihočeský kraj, kterým letos byla zlatá pamětní medaile, na níž je vyryto Jakubovo jméno a datum narození. Zlatý dukát vyrobený v české mincovně má hodnotu 6000 korun. Přidal se i starosta Borku, který pro Jakuba připravil kolébku velkého medvěda a pro maminku poukaz na nákup dětského oblečení. Při rodičů z něho mají jenom radost a pokud je to první občánek Jihočeského kraje a navíc Borku, tak o to jsem raději. Byli jsme nadšení z toho, protože každý dárek potěší. A moc za to děkujeme všem. Pro Knitlovi je Jakub prvorozeným synem. Po 6 týdnech od narození váží už 5 kilo a rodičům dělá radost, i když je někdy nenechá vyspat. Takové ty začátky, kdy jsme nevěděli, co s ním, a bylo to krušný, vstávali jsme xkrát za noc, tak se to začíná lepšit. Malý Kuba se na obecním úřadu choval jako nejhodnější dítě. Hejtman vítal první jihočeské miminko 5. rok po sobě a s nadsázkou srovnával. Já jsem hrozně rád, že malý Kubík dneska nespí, některá miminka to prospala. Manželé Knitlovi nedají na svého Jakuba dopustit. Už si to užívám a máme z něj radost, Jakubka. I kdyby nebyl prvním letošním jihočeským miminkem, zůstane pro ně největším životním štěstím. Jihočeští silničáři letos nakoupí 6 nových aut na údržbu cest a postaví haly na skladování posypu. Měli by tím ušetřit za levnější sůl a zároveň si vytvořit dostatečné zásoby posypu na zimu. Na investice mají ve svém rozpočtu 72 milionů korun. Auta jihočeských silničářů stárnou. Například Českobudějovický závod využívá na zimní údržbu 630 vozidel. Některá jsou z roku 1985, ale do provozu musí i starší. Snažíme se udržovat ty naše takové historiky, což je 25-30 let stáří, aby furt ještě vydrželi i v tom zápřahu toho těžkého sněhu. V zimním provozu a soli auta trpí. Silničáři proto musí pravidelně obměňovat svůj vozový park a požaduje to i zřizovatel, kterým je kraj. Řádově předpokládáme, že ročně obnoví 7 až 10 vozidel. Jenže jedno speciální auto stojí okolo 5 milionů korun. Z letošního plánu schváleného investic předpokládáme nákup nových 6 automobilů. Ty se rozdělí mezi 6 závodů. Dalších 7 vozidel přibude, protože se loni zpozdilo výběrové řízení. Pořád to ale nestačí. Potřebovali jsme určitě víc. Jihočeští silničáři mají k dispozici 200 aut. Letošní obměna vozů a strojního vybavení je vyjde na 45 milionů. Peníze musí vzít ze svého rozpočtu. Veškeré vybavení je hrazeno z našich investičních prostředků. Dalších 25 milionů letos vydají na obnovu budov, ale především stavbu skladovacích hal na posyp. A největší letošní investicí bude výstavba nové haly posypových materiálů v Mokré na Českokrumlovsku. A je to investice zhruba za 7,5 milionů korun. Díky té budeme mít pokryté celé Lipensko. V Budějovicích se rozšiřuje stávající hala na posypovou sůl. Vejde se do ní 5000 tun materiálu, což je předzásobení na celou zimu. Silničáři tak ušetří za posyp. Letní cena té posypové soli je asi o čtvrtinu nižší než zimní. Novou halu dokončí v dubnu. Díky předzásobení pak údržbu silnic neohrozí ani zpoždění dodávek soli. Jihočeská správa silnic ale potřebuje zlepšit i podmínky pro své zaměstnance. Každoročně se snažíme, aby investovala do sociálních zařízení. Nového zázemí se tak dočkají třeba silničáři v Mladé Vožici na Táborsku. Vojenský újezd Boletice se zmenší o 12% a z armádních sídelních útvarů vzniknou od roku 2015 samostatné obce. Týká se to například Polné na Šumavě. Kraj chce, aby stát splnil slib a dal obcím peníze na takzvané startovací balíčky. Ministerstvo obrany ale nabídlo jen pozemky a vybavení kanceláří. Hejtman Jiří Zimola však trvá na finanční podpoře státu, aby lidé v nových obcích měli dobré podmínky pro život.
Jihočeský kraj se ujal předsednictví v evropském regionu Dunaj-Vltava. Ten tvoří 7 sousedících regionů z Česka, Rakouska a Německa. Jeho cílem je přeshraniční spolupráce například v oblasti hospodářství, ale hlavně společný postup v rámci Evropské unie. Jihočeský kraj má podporovat cestovní ruch a přispět k získávání peněz na chybějící dopravní propojení mezi sousedy. Jihočeský kraj získal nejvíc vítězství v internetové anketě Kraj mého srdce 2012. Jižní Čechy dostali od hlasujících nejvíc bodů ve 3 ze 7 kategorií. Náš kraj vyhrál kategorie letní dovolená, cykloturistika a pěší turistika. Druhé místo obsadil v kategorii památek a folkloru a tradic. V anketě hlasovalo 4700 lidí. Jižní Čechy získali na veletrhu cestovního ruchu zvláštní cenu Incheby za nejlepší absolutní výsledek. Obyvatelé Větřní na Českokrumlovsku se dočkali modernější tělocvičny. Po dokončení stavebních úprav se zvýšil zájem lidí o využití sportoviště. 500 000 korun přispěla nadace ČES a větší část nákladů zaplatila obec. Kluci z Větřní si v tělocvičně s novým povrchem zahráli florbal. Místo po parketách běhali po pružné podlaze, která je pro klouby a kotníky lepší. Líbí se mi to tady hodně víc než předtím. Předtím tu nebyly taková dobrá podlaha. Každou středu a každý pátek tady trénou žáci fotbal a dorost. Tělocvična vybudovaná v 60. letech sportovcům dlouho nevyhovovala. Pohybovat se po kluzké dřevěné podlaze nebylo bezpečné. Byla to ta klasická dřevěná parketová podlaha, která bohužel se nám každou chvíli zvedala, museli jsme ji několika opravovat. Zásadní změnu k lepšímu přinesla modernizace tělocvičny. Dodavatelská firma položila na opravený podklad polyuretanový povrch. Tahle podlaha už má velmi kvalitní parametry, to znamená, že se to týká pružnosti, hlavně bodové pružnosti, což je ideální především pro děti. Udělali také dřevěné obložení stěn kolem radiátorů, namontovali posuvné dveře a tělocvičnu vybílili. Město přispělo cca 700 tisíc korun s tím, že 500 tisíc jsme dostali od ČESu. Pro realizaci tohoto projektu bylo důležité, že se zapojila i obec a příspěvek od společnosti ČES zdvojnásobila. Přestože tělocvičnu slavnostně otevřeli v únoru, sportuje se tady už od začátku zimy. Hala po rekonstrukci lidi láká. Chodí sem žáci z místní školy, sportovní oddíly, ale i veřejnost. Tělocvičnu využívají od rána až do 22. hodiny. Já když to potom vidím, jak tady děcka poskakují a je tady pořád narváno, tak mě to docela baví. Peníze na kvalitnější a bezpečnější sportoviště získalo Větřní i díky rámcové smlouvě Jihočeského kraje se společností ČES. Magazín U nás v kraji pokračuje. Hostem pořadu Otázka pro je Jan Štícha, ředitel Jihočeské správy a údržby silnic. Dobrý den, dnes je naším hostem Jan Štícha, ředitel správy a údržby silnic Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Rada kraje schválila investiční plán, ten se týká investic ať už strojových nebo samozřejmě stavebních, to znamená 72 milionů korun bude mít celkem správa a údržba silnic k dispozici a mě by zajímalo, na co ty peníze konkrétně použijete. Část těch peněz, konkrétně zhruba 45 milionů korun, půjde na obnovu strojového a technického vybavení správy údržby silnic. Zbývající část, to je zhruba 27 milionů korun, do obnovy budov a vytváření nového zázemí pro správu silnic. Jak stará auta máte v provozu? Stáří odlišné. My se snažíme každým rokem část vozového parku obměňovat. Nicméně nejstarší vozy, které jsou v činné službě aktivní, dosahují stáří téměř 40 let. Uh-huh. A kolik těch aut máte celkem? Celkem 195 vozidel. Kolik nových aut byste měli za ty peníze pořídit? Ne, celá ta částka 45 milionů je určena na nákup vozidel. Předpokládáme nákup šesti vozidel, přičemž průměrná cena jednoho vozidla předpokládaná je téměř 5 milionů korun. Počítám, že všechna ta auta nezůstanou tady v Budějovicích na Budějovickém závodě, ale že rozdělíte podle jednotlivých závodů v kraji. Je to tak, snažíme se každý rok zhruba tím počtem 5 až 7 vozidel vozový park obměňovat, přičemž máme 7 dislokovaných závodů a na každý závod je počítáno přibližně s tím jedním vozidlem. Vy už to o tom mluvil, nejde pouze o auta, ale jde o další techniku, nástavby a různá nářadí, takže co v tomto směru pořídíte za ty peníze? A já se vrátím ještě jednou k těm vozidlům. To jsou teda kompletní vozy pro zimní údržbu, včetně nástaveb a radlic. Nicméně dále v plánu investic máme například 2 traktory se sekačkami, které zajistí nebo zkvalitní a především letní údržbu silnic. Další investice by měly jít do vlastně modernizace budov, ale především do stavby nové haly na posyp. Kde by ta hala měla stát?
Plánujeme výstavbu nové haly v Mokré na Českokrumlovsku, kousek vlastně před Černou v Pošumaví. Je to nejvyšší stavební investice plánovaná pro letošní rok, zhruba za 7,5 milionů korun, která umožní skladování posypového materiálu, jak inertního, tak chemického, to je teda posypové soli, v této oblasti a zajistí kvalitní zimní údržbu silnic v oblasti celého Lipenska. Já zmíním ještě jednu investici, to je dokončení tady haly v Českých Budějovicích. Rovněž je to hala na posypové materiály, konkrétně na posypovou sůl. Její stavba začala v loňském roce, dokončuje se v letošním. Význam staveb těchto hal posypových materiálů je především v tom, že jsme schopni nakupovat za letní ceny a mít v zásobě celý objem posypových materiálů, který předpokládáme využít na zimu. Předpokládáme modernizaci zázemí pro zaměstnance, protože některá střediska, kde se slouží zimní dispečinky především, neodpovídají hygienickým normám, limitům, chybí vodovody, kanalizace. Takže pokud můžu zmínit, tak je to zase jedna z poměrně vysokých investic, zhruba za 7 milionů korun do střediska Mladé Vožici, kde to je kompletní vybudování sociálního zázemí pro zaměstnance. Když teď odběhneme trošku od tématu, to znamená od investic, zeptám se na průběh letošní zimy. Jak to zatím hodnotíte? Ono je to trošku předčasné v polovině února ji hodnotit. Ono na první pohled se může zdát, že letošní zima byla poměrně příznivá pro nás. Nicméně opak je spíše pravdou. Listopad můžeme hodnotit příznivě, ale v prosinci, především díky několika dnům, kdy se objevovala ledovka na silnicích, následně v týdnu po Vánocích, kdy docházelo ke střídání mrazových teplot s teplotami nad nulou, tak došlo k poměrně rozsáhlé degradaci komunikací. Takže prosinec byl finančně nadprůměrný. A to samé teď v lednu. Ty největší výtluky nebo největší závady ve sýznosti jsou odstraňovány průběžně. A na ty hlavní dojde kdy? Po ukončení zimy, takže záleží na klimatických podmínkách, předpokládáme zpracování plánu vlastně oprav škod po zimě někdy v průběhu března a od dubna, jakmile klimatické podmínky dovolí jejich realizaci. Tak jo, děkuji moc za rozhovor, budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Děkuji, na shledanou. Na shledanou.